Čau lidi, moje jméno je Sharper440 a vítejte u mé první série a u mého prvního videa jménem Město nad obzorem a je to hra Minecraft. A dneska si budeme stavět a budeme stavět různé věci, budeme stavět svoje vlastní město. Že Kiki? Ano. Nemyslím mluv. Drž. Tablet. Abych mohl hrát. Že vytvořím nový svět. A nevím, co nás tam bude čekat za překvapení. Dobrý. Stopni si to. Takže jsme tady na tom světě a máme tu dost dřeva, dost věcí asi. Se hodí. Co si zapnu a hodí se na tohle. Počkat, já se vezmu tu sekeru. Já už se dlouho nehrál Minecraft. Tak měsíc jsem ho nehrál. A jdeme si natěžit dřevo. A budeme ještě hledat ovce, aby jsme si mohli co vykraftit. Takže jen v první řadě si vykraftíme crafting. Tohle je můj skin, jsem si vybral takový pokémonový a máme i sluchátka. Což dneska v Minecraftu letí. Takže jdeme si vykraftit teda ten meč. V první řadě styky. A jdem hledat ovce. A pokud chcete, abych si stáhnul nějaký mod, tak mi když tak napište do komentářů, jestli chcete a nebo nechcete, protože já nevím, kde se to stavuje, takže mi musíte ještě napsat, kde se to stavuje a napsat mi tam všechno a komentujte. Kde jsou ovce? Vždycky, když potřebuju krávy, tak to nejsou, a když potřebuju právě ovce, tak to taky nejsou. Uděláme se. Já vidím asi uhlí, nebo se mi to jen zdá. Ne, tak to se mi nezdalo. Musím udělat normální krumpáč. Mám dost dřeva, ale jen to se hodí. No, a to mi fakt nevystačí. Zase teďka ty krávy. Jestli tady za mnou není náhodou nějaký player. Jdou natěžit 3 kameny. Tady si když tak ještě postavíme baráček malej. Tady máme před domem kravičky a to se hodí. A vždycky, až bude nosak,
to musíme stopnout, aby vás to nenudilo, aby jsme mohli pokračovat. Takže za chvíli už to máme hotový a já to musím trošku ubrat. A už máme hotovo. Ještě si za chvíli vykraftíme dveře, ale to vidíte můj první model domu, který si vždycky stavím, když jdu. Ale vidíte, jak už mám málo dřeva. A snad mi to bude stačit na dveře. Teď si udělám druhou jeskyni. Máme náš první dům hotov a dělá to tu, já jsem si vzal, to jde. Tady to nechám otevřený, nebo ne? Mám lepší nápad. Teďka zničíme tu torč. Aha. Máme jídlo dost. A jde se těžit. Musíme najít vysvětlit. Pokračujeme. Já zatím dám střih a já zatím seženu nějaký ty suroviny. Čus lidi, takže jsem zase zpátky. No, těšil jsem toho sice málo, protože tady jsem našel jeskyni, takže jsem tam radši nešel. A jdeme kopat vedle. Železo. Další. Další. A to už je konec, škoda.
Jenom 6. No to je jiná, jsem si myslel, že je další železo. Dáme to do pece. Můžu dát spálit. A to budu mít jenom jedno železo, takže vezmu ještě jeden styk a sekeru. To bude stačit, takže to když tak ještě něco přidáme. A bude to stačit na ten železný meč. Takže dobrý. Asi tady někde bude nějaký město. Jen už jeden. A jdeme teda lovit ty ovce. Je to padá. Čekej, tak si dej pauzu. Start. Jo, ale je. Čelení jsem zpátky a zabijem tu krávu, protože potřebuju jídlo. Ale já ho ani moc tak ubraný nemám. Lagi. Jdu sokla. Ale by se dalo dobře těžit, ale to se mi moc nechce. No tak tady tím to asi nevytěžím. No já jsem si nevzal krumpáč. Sakra, ty lagy už mě fakt štvou. Už natáčíme tak 12 minut, ale ještě konec videa nebude. Až vytěžíme tady to uhlí, tak bude konec videa. No 4, ne 5, takže děkuji, že jste si schlídli to video a uvidíme se příště. Čau. A jestli chcete, abych taky začal točit, tak napište do komentáří ano nebo ne.